Jsem Tony Stark. Vyrábím superstroje. Mám skvělou holku. A sem tam zachráním svět. Tak proč nemůžu spát? Zvolili jste mě pro jediné. Abych ochránil tuto zemi, ať to stojí cokoliv. Mandarina musíme zastavit. Netušíte, kdo jsem. A nikdy neuhodnete, kde udeřím příště. Jak na ty útoky budete reagovat? Celý svět se bude dívat. Všichni se ptají, kde je Tony Stark. Teď je to jiný. Musím chránit to jediný, bez čeho nemůžu žít. Tebe. Pane Starku. Dnešek je první den konce vašeho života. Pryč! Letos v létě můžete si vybrat. Přejete si radši prázdný život? Nebo smysluplnou smrt? Seš jen vyšinutej maniak. Nebojím se tě. Nejde mi o politiku. Chci jen starou dobrou pomstu. Iron Man 3. Potřebujem posily. To je tvá parketa. To jsou mý kluci. Už brzy v kinech ve 3D.